Sardifa. Nevidíme Josefa Koláčka na úvodním buli. Na pravém křídle kapitán týmu Jan Mišák. Nalevo Pavel Novák s číslem 11 v obraně. Stanislav Svozil, který má puk. A David Špaček by tam měl být. Česká možnost, kterou měl Mason McTavish, ale nezakončil. McTavish a Kent Johnson hráli výborně v tom přípravném utkání a je to první gól, který dává Mason McTavish. Solo, které nezastavil ani Jakub Málek a Kanada po 4 minutách vede. Ta první akce dopadla dobře, ta druhá už daleko hůř. Po obvodu šel krátké prohození a nakonec zcela do toho příčného rohu všechno ve velké rychlosti. Tady to prohození, to byla obrovská chyba, kdy hráč se podíval na puk a McTavish toho využil. Okamžitě si ten puk jenom prostrčil a šlo to křížem brány. Tím utkání domácího týmu na tomto mistrovství světa. Jiříček. I předchozí nájezd Neighbor se ho nijak nezastavil. Teď je tu situace 2-1. Obrovská šance. Gól! Není to gól. Tyčka. Ještě zcela. Už jsem viděl puk bráně. Ale horní tyč zastavila tohle dobře sehrané přečíslení 2-1. Tak se podíváme na tu kombinaci, kterou zakončoval Michal Gut. To je o tu kameru se to odrazilo. Brabenec, Gut a puk je za čarou. Puk je za čarou, Gut, to je Gut. To je dobrý gól a Česko vyrovnává na 1-1. A teď by to měl potvrdit i hlavní rozhodčí Riku Brander z Finska. After video review, it was determined the puck completely crossed the line. We have a goal. Ano, 1-1. Jiříček na modré čáře. Teď všechno záleží na tom zvládnout vhazování, zůstat v útočném pásmu. To se povedlo, Jiříček, a to je gól, 2-1! Pavel Novák! Česko vede 2-1 po přesilovkové ráně Pavla Nováka. Novák, který ve VHL nemá vůbec špatný čísla, 13 gólů ve 24 zápasech, trefil k té vzdálenější tyči, byl připravený na tu ránu, dostal to skvěle nalité mezi nohy, okamžité přetočení a rána z první. Hodně účinná věc, ten puk tam prolétl, kanadský brankář neměl šanci. Ve středním pásmu už český tým vybojoval puk, Svozil, dostává se až do střely a je to gól! Stanislav Svozil neskutečným a manévrem zvyšuje na 3-1. Kanadě, zbuďte se, je půl druhé ráno, ale Česko zatím senzačně hraje tohle utkání s Kanadou. Svozil skvěle prohodil puk skrz nohy, dostával se přes obránce, dokázal se natlačit a na první tyč zvednout puk. Tady to jsme viděli v tom zápase Švédsko-Rusko, kdy to udělal Mičkov, teď to vidíme v tom českém podání. Stanislav Svozil, který se dokázal zbavit bránícího hráče tím prohozením skrz nohy a zakončení. No a tři hráči, kteří působí ve Western Hockey League, zatím určují skóre zápasu. Teď má Málek problémy, ale zvládl je. Další střela a pozor, puk je v síti, to je škoda. Rychlá odpověď zase povzbudí soupeře. Tahle střela Owena Powera prošla Málkovi, který se ani nestačilo zpamatovat. To, že tam nebyla přerušená hra, ten puk byl v brankovišti a tam jeden z kanadských hráčů ležel, Málek nemohl chytat. Potom, kdy odjel, tak vlastně přišla střela. Tak. Jiříček tlačil Perfettiho do brankoviště. A potom ještě jedno postrčení a ta střela přišla už ve chvíli, kdy byl Perfetti mimo. Bylo to velmi rychlé. Tam kanadský obránce se podíval, kde má volno. Perfetti už tam neležel, nepřekážel. Přečíslení českého týmu, škoda té přihrávky na konečného. Maláce netrefil dobře do kombinace. 30 sekund do konce první třetiny, Perfetti a obrovská šance a bohužel vyrovnáno.
a nebyla tak přesná, tu uvidíme teďka. A z toho okamžitý protiútok, jo, otočili se a tři hráči Kanady šli rychle dopředu. Bedard byl tím hráčem, který předal puk na svého kolegu a ta druhá vlna se vůbec nestačila vrátit. Nebyli schopni rozevrat hráče, tři hráči na té pravé straně z pohledu kanadského útoku a přihrávka na druhou stranu přes osu. A zakončení, které v tu chvíli už bylo velmi jednoduché. Tahle pětka tvoří nejzářivější kanadské souhvězdy, co se týče tvořivosti ve hře. Perfetti, Power, jeho střela a je to gól. Šlo tahle rychlá souhra a rána z první. Ty přihrávky všechny chodily do hokejky naprosto perfektně, potom se jenom přetočily a přišla ta nahrávka, okamžitá střela. Znovu na tu první tyč, jako český výběr dával na 3-1, střílel Novák, tak teďka Power té rychlosti, v tom rychlém přesunu té hry z jedné strany na druhou a potom okamžitá rána. Burke. Johnson. Ještě 10 sekund. Oslabení. Málek, ale bohužel kotouč neudržel a Kanaďané beze zbytku využívají nabídnutou šanci v početní převaze zlomit zápas. Zvyklý hrát kolem brány. Ta rychlost toho odebrání puku od Jakuba Málka byla neuvěřitelně rychlá. Jenom přistrčení puku a okamžitá dorážka. Power tam zůstal stát jako obránce. Sjel si až dolů na dorážku. Tady vidíme to přistrčení okamžité a Power jako obránce u té levé tyče z pohledu našeho týmu. Owen Power při powerplay lomí tenhle zápas dvěma góly při přesilovce 5-3. Urban nevyhodil, měl puk na chvilku pod kontrolou a znovu Kanaďané v našem obraném pásmu a je to 6-3. Zellweger trefil horní růžek Málkovy branky. Zdálo se mi, že ta střela byla naprosto přesná, prudká, vystřelená, takže Málek, který v tu chvíli vykukoval z pravé strany, tak ta rána letěla do toho křižného rohu. Tady to ještě uvidíme asi daleko lépe. Skvěle postavený jeden z kanadských hráčů těsně před Málkem a to se potom těžko chytá, když ten puk nevidíte. Mike Boers tam zůstal stát tak, že... Kanaďané slaví první vítězství v turnaji a Česko prohrává úvodní zápas turnaje 3-6.